kanceláře do kuchyňky ve spodním patře, kde tady byly osazeny dveře na pěnu, zalištovány, byl přidán práh, lišta standardně, všechno stejný. Samozřejmě papíry ještě uklidíme a dlažbu trošku setřeme ještě mokrým hadrem, ale kapky jsou pryč. Zásuvky jsou obě dvě funkční, jedna je na lednici levá, vždy v kuchyni je levá lednice. Pravá je na mikrovlnku a na konvici, s tím, že ke každé vede zvlášť drát až do rozvaděče. A má zvlášť pojistku. Tak, ventilátor zde se zapíná opět vedle světla vypínačem na zpožďovač. Dáme si ještě detail nějaký, dobré. Připravená na dřez. No, ještě to trošku se než povedu, jo? Tak, tady máme dveře do spodní kotelna, tam je boiler. Tak, dveře nám pasují. Výborně, spáne tak akorát. Super, takže kotelna. Hotovo. Samozřejmě kýbl ještě se uklidí. Tohle taky schováme. Tady je přímo pod boilerem zásuvka na boiler. Ještě je to takový flekatý, protože je to teď čerstvě malovaný. To už nám to schne. Jo? Boiler ze spodu, jak to vypadá. Tak, takže ještě to teď dosychá ta barva. Super. Tady se nám valí ventilátor, nevím proč. Tak, taky tady zásuvka dvoj. Tady napojená na okruh zásuvek, kdy vlastně z rozvaděče vede jeden kabel do zásuvky v koupelně a z té zásuvky v koupelně vede kabel zvlášť sem. Nějak je to v pohodě. Tady jsou jenom prostě malby, pohoda. Tady vlastně ještě detail toho kotle. Pověšený samozřejmě na výstuhách. Takže není problém. Momentálně není natlakovaný, ani moc se nedá pustit, protože ještě není přivedená voda. Super. Takhle máme vlastně pohled z kotelny do kanceláří, do kuchyňky a respektive kanceláří.